Tým továrních jezdců Hyundai opět nesklamal. Během rally ve španělském Katalánsku obsadil na smíšeném povrchu tři úžasná místa, díky kterým zvýšil náskok na 18 bodů a je tak ještě s větším trhákem ve vedení soutěže. Thierry Neville a Nicolas Jussou zajeli své třetí vítězství v sezóně a svým působivým vystoupením potvrdili letité zkušenosti. Na třetím místě, těsně za druhými, dojeli místní Španělé Sordos Barrien. Sebastian Loeb se poté ve 13. kole letošního mistrovství světa v rally postaral o krásné čtvrté místo. Kvůli lesním požárům bylo těsně před akcí zrušeno poslední kolo WRC v Austrálii. Proto se náš tým Hyundai stal poprvé v historii vítězem poháru konstruktérů se získanými 380 body.